SolidWorks nabízí více než jen skvělé 3D CAD řešení. Přináší kompletní platformu, která urychluje vývoj výrobků a umožňuje ověřit a zvýšit jejich výkon. Také díky ní můžete snáze získat více zakázek. Podívejme se, jak důležitou roli hraje software pro návrh, simulaci, správu dat produktů, ochranu životního prostředí a technickou komunikaci ve společnosti vyrábějící spotřebitelské nářadí. Jako všichni produktoví návrháři pracuje i Steven pod tlakem, aby v krátkém termínu vytvořil špičkové návrhy. Pomocí softwaru SolidWorks Premium rychle zhmotňuje své nápady a může se přitom soustředit na jejich technické a inovativní prvky, nikoli na to, jak pracovat s CAD nástrojem. Práce s tímto softwarem je snadná a přináší vynikající výsledky. Díky optimalizaci klíčových funkcí může Steven pracovat lépe a rychleji než kdy dříve. Přestože Stevenovi zákazníci nepoužívají CAD nástroje, chtějí vidět, jak návrh motorové pily probíhá. Pomocí nástroje SolidWorks eDrawings vytvoří Steven interaktivní modely, které si může kdokoliv prohlédnout. Stačí uložit model ve formátu eDrawing a poslat e-mailem. Eric, další inženýr této společnosti, otevře Stevenův návrh. Spolu se Stevenem si jej prohlédnou a provedou několik úprav. Správa produktových dat, kterou nabízí software SolidWorks, umožňuje oprávněným uživatelům přístup k Stevenovu návrhu a zajišťuje, že všichni členové týmu pracují s jeho nejnovější verzí. Snižuje tak riziko nákladných chyb, nesrovnalostí a práce navíc. Protože Eric působí v návrhářském centru vzdáleném stovky kilometrů od Stevenova pracoviště a je v kontaktu se zahraničními výrobci, společnost nainstalovala systém SolidWorks Enterprise PDM, který zajistí replikaci serverů všech jejich poboček. Systém SolidWorks Enterprise PDM také usnadňuje inženýrům celosvětové organizace vyhledávat schválené návrhy, které mohou znovu použít. Díky tomu nemusí Steven a Eric ztrácet čas nad novými návrhy dílů, které jejich společnost již má a organizace si udrží nízké náklady. Ericovi se Stevenův návrh líbí, ale myslí si, že by se dal ještě vylepšit. Simulace, kterou umožňuje nástroj SolidWorks Premium, ukáže Ericovi, zda jsou prvky návrhu dostatečně odolné nebo odolnější, než je třeba, aby je mohl náležitě upravit. Protože jde o potenciálně nebezpečné nářadí, implementovala Ericova společnost balíček SolidWorks Simulation Professional pro provedení alternativních analýz, které zajistí, že nedojde k deformaci materiálu ani přehřívání. Eric může dokonce vytvořit simulaci toho, co by se stalo, kdyby někdo upustil toto nářadí na betonovou podlahu v dílně. Balíček SolidWorks Simulation Professional Erika upozorní, že by jeho návrh mohl mít problémy s vibracemi a navrhne řešení. Eric toto řešení přijme a rychle návrh optimalizuje. Simulace zkrátí dobu a sníží náklady potřebné k vytvoření fyzického prototypu a zajistí, že návrh je správný již na poprvé. Návrh je nyní mechanicky v pořádku, ale stále ještě není hotový. Nástroj SolidWorks Sustainability přináší informace, které špičkové společnosti vyžadují a ověřuje ekologický dopad návrhů vytvořených v softwaru SolidWorks. Eric ví, že jeho společnost prodá tisíce těchto motorových pil a implementuje nástroj SolidWorks Sustainability. Tento software změří vliv výrobku na životní prostředí po celou dobu jeho životnosti, od výroby až po likvidaci, včetně spotřeby energie při provozu. Nástroj Sustainability pomůže Ericovi najít novou, ekologičtější surovinu jen pomocí několika kliknutí myší. Nyní je návrh hotový. Robert z oddělení technické komunikace zpracovává na základě návrhu uživatelské příručky, montážní návody a marketingové materiály. Přímo z 3D modelů vytváří podrobné obrázky a ukládá je v různých formátech pro tisk špičkové kvality. Může také zajistit vysoce interaktivní obsah určený pro web i místní prodejnu. Může se zdát, že Robert pracuje na těchto úkolech až poté, co Eric zveřejní konečný návrh. Díky propojení nástroje SolidWorks Composer s nativními daty softwaru SolidWorks mohl Robert začít vytvářet tento obsah paralelně s procesem návrhu. Díky několika jednoduchým příkazům se v technické komunikaci aktualizuje nejnovější návrh a společnost jej tak může propagovat již v den jeho dokončení. Díky nástrojům SolidWorks Premium, eDrawings, Enterprise PDM, Simulation Professional,
Sustainability a SolidWorks Composer se zvýší kvalita výrobků a zkrátí cyklus návrhu. Tyto produkty spolupracují, aby vám pomohly dosáhnout vašich cílů v oblasti návrhu a zajistili úspěch celé vaší organizace.